Ahoj, tady Honza, elektrikář z praxe a dneska si ukážeme takový video z displeje telefonu. Já vám chci vysvětlit, jak funguje dynamické řízení nabíjení wallboxu. Takže nejdřív potřebuješ wallbox, potom potřebuješ ten chytrý elektroměr, který je umístěný v elektroměrové skříni nebo někde na vstupu té energie do baráku nebo do objektu, aby měřil ty toky energie do baráku a z baráku. Máme si tady v aplikaci Tesly, můžeme koukat. Teď jsem si to tady, tak dám tu štičku, tady vidíte aktuální proud, kterým nám to nabíjí. Tak pro naše účely se ale můžeme podívat i tady do aplikace přímo toho wallboxu. Tak tady taky vidíte, kolik nám teď aktuálně nabíjí to auto. Jo? A pak potřebujete tohleto, to je to dynamické řízení, vlastně ten chytrý elektroměr, to je tady to Shelly. A tady vidíte, kolik aktuálně ten objekt bere. Jo, to auto bere 16 a ten zbytek jsou tady světla, tak. A já teď, co se stane? Já teď zapnu tady troubu v kuchyni, ta sama o sobě bere taky 16 A. My máme jistič B25 A, to znamená 16 a 16 je 32, takže ten jistič by vlastně po chvilce spadnul. No a to dynamické řízení si to tady hlídá a řekne to tady nabíječce. Musím vypnout tu štičku, řekne to tady nabíječce, takže nabíječka nám vlastně ubere výkon. Takže teď sledujte, já tady zapnu nějakou teplotu a zapnu troubu. A tady uvidíte, že ten výkon, to je tady, ještě musím dát play na troubě, takže uvidíte, že tady ten výkon za chvilku klesne, protože to dynamické řízení, jo, už to klesá, vidíte, 14, ještě to půjde níž, si můžeme teď přepnout sem, musím vypnout tu štičku, tak tady vidíte, že na té jedné fázi se to tady změnilo na 25. Jo, se vlastně hlídá ten jistič 25. Takže tady ta věc, tohle Shelly, teď řeklo tady té nabíječce, aby ubralo hodnotu, tady tu, tak, aby nám nespadl ten jistič 25. A když tu troubu teď vypnu, tak se nám tady změní ty hodnoty se zpátky. On zjistí, že už má k dispozici výkon a zase to tomu wallboxu dovolí, řekne mu, můžeš zase zrychlit, výkon je dostatečný. Takže tady se nám to zase změnilo na 16. Jo, to je vlastně to dynamické řízení, že to neustále hlídá, co se děje na té patě toho domu a ten wallbox to zpomaluje nebo úplně vypne, aby ten jistič nespadnul. No a kdybyste něco takového od nás potřebovali, tak včetně wallboxu vám to rádi namontujeme. No to je všechno. Mějte se hezky. Čau.